Když se řekne sídliště, tak se většině Pražanů vybaví jen šedivé paneláky. Pravdou ale je, že každé pražské sídliště má svůj osobitý charakter. Zdravím, jsem Daniel Kotula z realitní kanceláře Kotula a každý týden pro vás na tomto kanále připravujeme nová videa o životě v Praze a jak si ho co nejvíc užít. Proto budeme rádi, když budete náš kanál odebírat. Děkujeme. V dnešním videu se podíváme do jednoho z menších pražských sídlišť, které má hodně co nabídnout. To Hřeb. Než si ukážeme zajímavosti této čtvrti, tak zabrousíme trochu do minulosti. Tak jako většina částí dnešní Prahy, Hřepy byly původně jen malá vesnice. První zmínky o tomto místě jsou už z roku 993. Jak vznikl název této vesnice, není ale úplně jasné. Jedna z možností je, že místní tady pěstovali řepu. Pojďme spolu objevit Hřepy. Pokud chcete vidět Hřepy jako na dlani, zaskočte sem na Rainerovu vyhlídku. Je odtud krásně vidět, jak původní historická část Hřeb, kam se vydáme jako první, tak nové panelové sídliště. Původní centrum Hřeb s úzkými uličkami a malinkými domky má krásného vesnického ducha, jako byste ani nebyli v Praze. Nejstarší místní stavbou je tento kostelík svatého Martina z 12. století. Za tu dobu byl již několikrát přestavěn. Původně byl dřevěný, po požáru ve 13. století byl postaven z kamene a následně byl postupně upravován do současné podoby. V roce 1859 se Hřepy zapsaly do historie, a to stavbou kostela svaté rodiny s klášterem a ženskou trestnicí. Toto místo nejvíce proslavil legendární český loupežník Václav Babinský, známý z písničky Na kopéčku v Africe stojí stará věznice a chouvej. Babinský sloužil v klášteře jako zahradník a je tady také pohřbený. Měl by tu být někde náhrobek. Tak tady leží Babinský. Tento hřbitov se později proslavil ještě jednou věcí. Natáčel se zde film Kytice. Hřepy jsou spojeny ještě s jedním slavným filmem, který se natáčel na panelovém sídlišti, které tu vznikalo v letech 1980 až 83. Bylo tu postaveno celkem 8973 bytů pro 23 000 obyvatel a změnilo to původní vesnický charakter. Ať vás nenapínám, tím filmem, který využil Hřepy jako svoji kulisu, byl kultovní disco příběh. Hravost z filmu zůstala místním dodnes. Tento chodník není jen tak obyčejný, je to zároveň časová osa. Každá řada dlažby tohoto chodníku je 1 rok. Jsou zde zvýrazněny nejdůležitější data týkající se českých zemí, ale i data související s městskou částí Hřepy. Říká se, že panelová sídliště bývají anonymní. V Hřepích ale tomu tak není. Minimálně ne na této unikátní komunitní zahradě. Je to místo, kde si kromě vypěstování vlastní zeleniny můžete s ostatními setkávat a posedět a odpočinout si. A co myslíte? Pěstuje se tu také řepa? Milovníci odpočinku a rodiny s dětmi si přijdou na své v tomto lesoparku, který tu vznikl revitalizací nevyužívaného území. Ve velkém přírodním areálu se děti vyřádí na skluzavkách, houpačkách, trampolínách a rodiče na ně mohou dohlížet z této 9 metrů vysoké rozhledny s tobogánem. Dospěláci se tady mohou jen tak projít nebo posedět a pejskaři, nebo lépe řečeno jejich pejsci, si můžou hrát na psím hřišti. V této krásné lokalitě mám shodou okolností jedno 3KK na prodej. Pojďme se na něj společně podívat. Líbí se vám? Rád vám ho ukážu osobně. Kontakty na mě najdete dole v popisku pod videem. Tak co na Hřepy říkáte vy? Napište mi to do komentářů. Za mě je to čtvrť s osobitým charakterem, kterou čím více poznáte, tím více ji budete milovat.
A pokud se vám líbilo toto video, můžete se podívat na některé další, například odkud se bere pitná voda a proč není z Vltavy. Mrkněte se, odkaz na něj najdete v popisku. Každý týden pro vás na tomto kanále připravujeme nová videa o životě v Praze a jak si ho co nejvíc užít. Proto budeme rádi, když budete náš kanál odebírat. Děkujeme a těšíme se příště na viděnou.